Sponzorem pořadu je CZNIC, správce domény CZ. Dobrý den. Bezbariérový přístup na veřejná místa dnes považujeme za samozřejmost. Na internetu ale bariéry stále existují a komplikují handicapovaným přístup k informacím. Přitom handicap, byť dočasný, může zkomplikovat surfování na webu každému z nás. Obsah webu by měl být přístupný a čitelný, ovládání jasné, pochopitelné a plně řízené uživatelem. Pro weby orgánů veřejné správy jsou tyto zásady podrobně definovány zákonem. I pro ostatní existuje sada pravidel a doporučení. Bohužel ne každý je dodržuje. Přístupnost internetových stránek přitom přináší výhody i jejich majitelům. Takový web se totiž bez problému zobrazuje v mobilních zařízeních a je snadněji dostupný z vyhledavačů, protože lépe rozpoznávají jeho obsah. Dodržování těchto pravidel samo o sobě nestačí. Těžko překonatelnou bariérou mohou být i některé internetové technologie. Například užitečný systém CAPTCHA, který brání například spamování v internetových diskuzích, způsobuje problémy třeba zrakově postiženým nebo dyslektikům. Pro ně je určena služba CAPTCHA-HELP.cz, díky které mohou vyluštit obrázek tímto systémem vygenerovaný, i když text z obrázku nejsou schopni sami rozpoznat. Kromě tvůrců webových stránek zjednodušují handicapovaným práci s internetem i výrobci hardwaru a softwaru. Pro slabozraké existují například softwarové lupy pro zvětšení písma, pro nevidomé pak speciální monitor, převádějící text na obrazovce do Braillova písma. Mezi běžné funkce operačních systémů dnes často patří i předčítání textu. Stejně jako architekti veřejného prostoru by měli tvůrci seriózních webových stránek přistupovat k handicapovaným vstřícně a odstraňovat bariéry, které jim brání v aktivním využívání internetu. Naschledanou. Sponzorem pořadu byl CZNIC, správce domény CZ a provozovatel služby Moje ID.